brzda pravá 6, váže pravou 2 přes horizont, hned brzda levá 6 neřeš, 30 a pravá 7 neřeš, 100 a pravá 2 přes horizont 50, pravá 3 minus tyč 30 a pravá 3 plus 200, horizont full 300 a konec kope do levé 2, váže most, do pravé 4 řeš kope. Do pravé 4 řeš kope 150 a levá 1 přes horizont 100 a levá 1 do pravé 1 150 a levá 1 přes horizont do pravé 1 kope 200 a levá 3 dlouhá do pravé 1 a do levé 2 utáhne 4, neřeš, levá 2 utáhne 4, neřeš a 30, pravá 4 neřeš, do levé 1, do pravé 3 minus tyč 70 a levá 1 kope 150, horizont 50 a pravá 4 za tyč čumí 20 a levá 3 tyč, váže pravou 3 tyč, do levé 4 klouže tyče, do levé 4 klouže tyče, do levé 3 řeš a 200. Horizont full středem 70 a pravá 3 dlouhá tyč štěrk 50 a levá 2 váže pravou 2 dlouhou, váže levou 1 a do levé 3 tyč, do levé 3 tyč a váže pravou 4 dlouhou touch bordel, pravá 4 dlouhá touch bordel, váže pravou 5 řeš 100 levá 2 dlouhá přes horizont 250 a pravá 2 100 a brzdy kloužou, levá 2 utáhne 6 tyče, tyč utáhne 6 tyč 70 a levá 1 do pravé 4 řeš výjezd 50 a brzdy kloužou, pravá 2 utáhne 7 za tyč, pravá 2 utáhne 7 za tyč 200 a pravá 1 do levé 1 200 a pravá 3 za tyč, váže pravou 2 řeš a 50, brzda levá 5, pravou 2, 50, brzda levá 5, levou 3 tyč, 30, pravá 1 utáhne 3 tyč, 50 a nadjeď pravou 8 za tyč, nadjeď pravou 8 za tyč a váže levou 9 blbou, 30 a pravá 1 50, levá 3 minus tyč, do pravé 2, váže levou 3 dlouhou touch 150
A pravá 1 váže horizont, do levé 2 neřeš a váže levou 1 přes horizont a váže brzda pravá 2 utáhne 4 zůstaň. Brzda pravá 2 utáhne 4 zůstaň, 50. A pravou 4 neřeš zůstaň, 50. A brzda pravá 1 do levé 7, tyč. Do pravé 2 minus tyč. Váže pravou 2, do levé 2, hned brzda pravá 6 za tyč. Levá 2, hned brzda pravá 6 za tyč. A 30, horizont full, 300. A pravá 2 tyč, do pravé 3, 70. A retarder zleva. Retarder zleva. A 150, teda levá 2, retarder zleva po druhé. A teď je 150, pravá 1 do levé 1, do pravé 3 řeš, 50. A pravou 3 řeš, 30. A pravá 3 tyč, otevře 2, 30. A pravá 2 most, 30, pravou 2 řeš, do levé 3 za tyč a váže levou 4 tyč. Váže pravou 3 minus most, do levé 4 neřeš a váže pravou 4 tač, 100. A levá 4 tyč, váže levou 2 dlouhou, 200. A pravá 3 cíl, 150. Pěkně. Pěkné. To vyšlo. Michala nedojíždíme už ani, porychluje. My taky. Jo? Jo. Bylo to lepší než ráno? Ano.